Ahoj, vítejte zpátky u Filmtoro podcastu, vašeho oblíbeného magazínu o streamovacích službách. To tentokrát bude platit doslova, protože zatímco poslední dva týdny jste neměli o streamovacích službách tak úplně plno, bavili jsme se spíš o jiných věcech, tak tentokrát vám to vynahradíme dost, bych řekl, vrchovatou měrou, protože se budeme bavit o HBO Max, budeme se bavit o Netflixu, budeme se bavit o jejich boji s kinama a budeme se samozřejmě bavit o Disney a jeho streamovací službě Disney+, Plus, což zároveň znamená jedinou věc a to, že tady vítám Tomáše Vyskočila. Čau. Ahoj, ahoj. Tak Tomáši, začneme HBO Max, která způsobila takový docela poprask a aktuální boj mezi filmaři e, o své peníze a je to docela masox. Já nevím, co na to říkáš, nechám tě začít, jak chceš. <laughs> tak Warneri, jako majoritní vlastník HBO Max, odpálili v posledních týdnech opravdu velkou atomovku a místo toho, aby stejně jako ostatní studia letošní rok odsouvali svoje filmy do nekonečna a ještě dál, tak se rozhodli, že všechnu svoji dávku, kterou měli naplánovanou vlastně už na letos v mnoha filmech a pak teda na příští rok, tak se rozhodli dát zároveň do Kin a zároveň na HBO Max. Což teda zatím vlastně během letošního zvláštního roku se nic takhle masivního neukázalo, byly tady nějaké jednotlivé pokusy. Ale to, co teda HBO, respektive Varneri si teď vymysleli, to je opravdu atomovka. A ta, ten, ten seznam těch filmů je, je neskutečný. Tak oni samozřejmě začali takovým lehkým předvojem, což bylo to přesunutí Wonder Woman 1984 jo, jo. na HBO Max ve stejný den jako Dokin. Pak ten release plan je takový dost komplikovaný, že vlastně první měsíc je to teda společně na HBO Max i v kinech pak následně to přechází na měsíc pouze do kin a následně to potom jde na ty streamovací služby, na, ty, jako na ten tývod, což znamená na iTunes nebo na Google Play a další tyhle ty jako přímý uh, streamovací služby, který kolikrát patří i těm samotným studiím. Uh, Vardneři vlastně potom na to navázali tímhle oznámením, že teda celý ten slate v roce 2021 bude uh, puštěnej ve stejném módu jako ta Wonder Woman. S tím, že to ale platí zase jenom pro Ameriku, a ty určitě doplníš proč. No, možná bychom teda nejdřív mohli představit, o co všechno přijdeme. Ono totiž, kdyby nebylo současné situace u nás a nás stejně jako ve většině Evropy, by byly otevřeny, tak bychom samozřejmě na Wonder Woman taky mohli zajít během vlastně buď teda Vánoc nebo třeba těsně po Novém roce ale vzhledem k tomu, že nejen my, ale i francouzi, kde se mimochodem dneska, vlastně v úterý 15. prosince, konala velká demonstrace na podporu zavřených kin a dalších kulturních institucích, u nás jsem zatím žádnou neviděl, tak asi situace není tak vážná. Vtipkuju, prosím. Chceš tím říct, že 14. ledna nepůjdeme na Wonder Woman do kina v Čechách? Čím to asi bude? <laughs> no, každopádně, kdyby kina byla otevřená, tak bychom šli, a teď ale vlastně to, co teda to znamená s tou, s tou Wonder Woman a vlastně i teda s těma dalšíma filmama, tak ten program je vlastně určený jenom pro Ameriku a celý svět to zřejmě bude stahovat z Torrentu a my to. Protože se to samozřejmě hned za hodinu objeví všude a, a bude to peklo. Bude to teda peklo pro vlastníky obsahu a, a neby pro piráty. Protože takhle velký filmy takhle brzo v takový kvalitě ještě neměli. No já jsem zvedavý na ty čísla jako stahování. Já asi jako hodlám čekat, než se to teda jako objeví v českých kinech. Byť teda nevěřím tomu lednovému termínu, který jako v aktuální fázi pandemie v Čechách a aktuálnímu vládnímu nařízení, jako kdy se zase všechno zavře teďka, tak jako úplně před, nepředpokládám, že se to za tři týdny změní. Ale já patřím mezi ty, co si prostě rádi počkají a úplně tyhle ty kinofilmy na který se třeba těším, jako nehodlám úplně jako vyhledávat a jako online. Stejně jako jsem to neudělal u Mulan. Takže uvidíme. Mně ani nepřišlo, že by třeba Mulan nějak zvlášť jako trendovala na torrentech, nebo nezaznamenalo si nějaký takovýhle posun tam. Asi ne oproti obvyklý míře, to znamená v okamžiku, kdy se objeví nový film velký, tak se samozřejmě objeví i na torrentech. A, ale je pravda, že u Mulan si myslím, že to není tak daný i tím, jaký je to film. Wonder Woman je, nebo vlastně ten druhý díl Wonder Woman, je asi největší pecka, která se mohla objevit v posledních měsících. A myslím si, že teda Piráti si užijou, no, protože se samozřejmě těší a je to přesně ta cílovka. U toho u Mulan bych si troufal tvrdit, že ty děti na to ještě úplně nemají, ale u té Wonder Woman No, ale dobrý je, že aspoň teda HBO Max se rozhodlo, že se trošku pochlapějí a zatímco doteď teda všechny svoje věci uváděli i v Americe, takže vši, vy všichni, kdo nadáváte na, na český HBO, tak zdůrazním, že i v Americe jede HBO Max pouze HD, tak Wonder Woman 1984 má být poprvý v krásný 4 kvalitě s HDRkem, s Dolby Vision, s Dolby Atmos a dalšíma vymoženostma jedničkový zvuk, na rozdíl od českého HBO Stereo, pětjedničkový zvuk už na HBO Max teda dorazil. <laughs> Takže kdo má, kdo má HBO Max a, a má tu správnou chytrou krabičku, protože američani samozřejmě stále ještě nadávají, že HBO Max není na všech populárních chytrých krabičkách, tak si o Vánocích už je, rozbalí si hezky dárek ráno. No, především není na ty nejpopulárnější, což je roku, ale mrkneme se na ty filmy, které by nás měli čekat. Dneska jsem koukal, že teda v lednu nás nebude čekat Mortal Kombat, který byl původně slíbený, protože premiéra je odsunutá, pokud se nepletu, na Duben. A v lednu se naopak dočkáme prvního traileru, týdletý vlastně nový verze, populární mlátička a jednoho z mých nejoblíbenějších filmů vůbec. O, oh, ten je nádherný. Jako, já jsem říkal, <laughs> nedávno koukali na dvojku a ta dvojka je teda hrozná, ale moje, moje dětské srdce no. <laughs> to má stále rádo, takže nestydím se za to, ale jednička je podle mě pořád jako nejlepší videoherní adaptace, takže jo, jo. A má, má samozřejmě úžasný song, titulní, který doufám, že tam nějak vmáčknou do té nové verze. Já doufám, že jo, protože už ho dokázali vrazit i do té poslední videoherní vlastně kapitoly. <laughs> tak když už jako se to takhle hezky zacykluje, tak bych si přál nějaký hezký takovýhle technický nebo herecký kamea, Tak doufám, že překvapí. Já doufám taky. Ale není to samozřejmě jediný film, je to Čeče, je to, to by mě docela zajímalo. Považuješ Mortal Kombat za jako očekávaný film v rámci toho jako Slaytu, protože pro mě je to takový, že vlastně nikdo neví, co o toho čekat. Bude to taková guilty pleasure, jak by řekli někteří kolegové novináři, si myslím. A já osobně se těším, ale není to samozřejmě ten letní megahit, na který, na který prostě čeká většina populace. Je to takový ten typický levný b akční film z začátku roku, jaký tady vždycky byly. Jako je třeba aktuálně i Monster Hunter, tak jsme měli jít Mortal Kombat, jestli půjde až dubnu, tak, tak půjde až dubnu, no, ale uh, myslím si, že mezi nejočekávanější patří úplně jiné filmy. Tak to vybal, co tam všechno máš? Toma má Jerry. Myslím třeba Toma Jerry, jo. no, který teda vypadá hrozně v tom prvním traileru, ale třeba to je jenom můj pocit, že jsem zvyklý na tu kreslenou verzi. No, já bych na to řekl jenom to, že to točí Tim Story, který dělal první fantastickou čtyřku a druhou, takže asi, asi tolik jako k tomu, jak dobrý bude Tom a Jerry. Ale líbí se mi, že, ta, že zachovali ten styl té animace jako toho starého animáku, to je fajn, ale ta interakce s těma živýma postavama je absolutně hrozná. Ano, ano, pokud jste neviděli trailer, Tom a Jerry nebude to animovaný, čistě animovaný film, ale napůl hranej, napůl animovaný, něco jako falešná s králíkem Rogerem, tenhle ten styl. Jak se dozvíte v další části podcastu, tak takovýhle filmů bude dál vznikat třeba na Disney+, Plus, takže se máte rozhodně na co těšit. Mm. Já myslím, že z těch velkých titulů jednoznačně nás čeká zajetí Demonu 3, tohle ta velká franšíza od Jamesa Vana, tentokrát ale pokud se nepletu, tak už nerežíruje on. E, za mě a za Ondru Protože ten by mě pofackoval, kdybych to nezmínil. Samozřejmě Godzilla versus Kong, což je prostě, jsou obří monstra, co si dávají do držky, no já jako nic z nepotřebuji vidět a v následujícím roce, ale radši bych to viděl v tom kině, uznávám. Rozhodně. Tohle by teda mělo být zakončení té franchízy v nějakém jako smyslu a myslím si, že to může být velmi fajn, měli bychom to teda vidět v květnu. A svedla se kolem toho právě bitva mezi Netflixem a Warnerama, protože mluvilo se o tom, že Netflix dokonce byl ochotný vypláznout více než 200 milionů dolarů za práva, které by teda trvaly asi jenom rok, ale Warneri řekli jasné ne, protože už měli evidentně tenhle ten záměr s HBO Max a chtěli to vidět, co to půjde. No, zajímavý bylo, že to ale nikomu neřekli, a vlastně v okamžiku, kdy oznámili tuhletu úžasnou bombu, tak překvapený jsme byli nejen my, ale vlastně i všichni hlavní tvůrci. A jako jeden z nejhlasitějších se teda ozvala i společnost a... Legendary, Děkuju, a která spoluprodukuje tenhle ten film. A jí se samozřejmě nelíbí, že ten film půjde na HBO Max a, a zároveň teda i do kin, ale to samozřejmě předpokládá, že z těch kin bude mnohem méně peněz, ještě, než, ještě méně než asi jako tušili. A samozřejmě oni s tím přicházejí o provize. Takže čeká nás bitva nejenom Godzilla vs. Kong, ale myslím teda i Legendary versus jako Warner. No i protože Legendary vlastně nemá jenom želízko v ohni, co se týče Godzilla a Konga, ale Legendary také dělá tu novou dunu uh, Denisa Villeneva. Mm. A jak jasně ukázal Timotej Halomet v posledním Saturday Night Live, tak podporu má jasně Legendary z jeho strany. A proti Warnerům se vlastně postavil i Vilnév jako režisér který vysloveně zmínil, že teda ten krok Warneru a HBO může jako zabít celou tu franšízu už na samém začátku. Já si osobně myslím, teda, že je to docela bullshit, protože Duna podle mě v první řadě vůbec není jako potenciální franšíza. To je prostě film, který zainvestovali Warneri za strašně málo peněz, ořezali všechny smlouvy, co se dalo s platama a věřili tomu tak málo, že bych se nedivil, kdyby mnohem víc věřili těm, tomu seriálu, který měl Vilnev taky developovat pro ně, než že by věřili tomu, že to bude nějaká velká filmová franšíza, která bude stát jako stovky milionů dolarů v budoucnosti. Ono u Warnerů, to je třeba dobrý zmínit, oni se i jako rádi pišnějí, že dávají přednost, dávají volnost velkým kreativním tvůrcům, jako je právě třeba Denis Vilnev, ten pro ně točil už vlastně druhého Blade Runnera. Christopher Nolan, ten samozřejmě, ten jako příští rok nic nemá, ale ozval se asi jako nejsilněji, jako zástupce té tvůrčí části, která nyní aktuálně teda přichází na zmar, tak se ozval, že samozřejmě s tím nesouhlasí Clint Eastwood, který zase patří třeba mezi typické spolupracovníky Warneru a má taky příští rok uvést vlastně svůj nový film. Ten nevím, jestli se vozval, nebo jestli rovnou jednám přijde zastřelit jako velký milovník zbraní. No, takže, takže tím, jak vlastně oni dávají možnost točit filmy těm, těm velkým jménům, byla to vždycky vlastně devíza od Neru, na rozdíl od, od Disneyho, který nikdy moc těm individuálním tvůrcům nepřál, tak e, samozřejmě to znamená, že ne každý film si teda točí pro radost a samozřejmě ne každý tvůrce zpívá jenom ten chleba, který tenhle ten jako zrovna servíruje, to velký studio. Ozval se i James Gunn, režisér The Suicide Squad, neboli Suicide Squad 2, mm -hmm. nebo Suicide Squad druhý pokus natočit dobrý film. Ten samozřejmě taky neopomněl jako to, že se mu ten krok úplně nelíbí, že ten film jako plánoval jako do kin a že hlavně ty tvůrci se ani od Warneru nedozvěděli o tom, že se tenhle ten krok chystá, což mě docela překvapilo, protože Warneri Var vlastně tuhle tu věc konzultovali s Patty Jenkins, a Gal Gadot předtím, než dali tu Wonder Woman na HBO Max, nebo když se rozhodli, že to dají na HBO Max, a ty za to obě dostali vejslužku 10 milionů dolarů, což mě přivádí právě k tomu, proč se tyhle ty režiséři a tvůrci samozřejmě ozývají, že ono v tom je takový to trošku kreativní nebo jako tvůrčí pokrytectví, řekl bych, že ono to není zase tak jako o tom, jako že vadí nám, že ten film půjde online, ale o tom, že my ve smlouvách máme napsané jako payouty za určitý jako tržby a v momentě, kdy to do toho ano, kina prostě nepůjde, ano. tak oni ty peníze neuvidějí. Takže ono tohle to jako hejkání nad tím, že jako varneři nám to neřekli a varneři to dávají online, tak je jako způsobovaný i nejma věcma, než jako nějakým jako autorstvím. A mně teda osobně přijde hodně vtipný, jako to, že oni si vlastně tváří, jak kdyby, jako jejich velký blockbustery, na který oni jsou najatí jako nádeníci, jsou jako nějaká jejich jako velká jako nějaký vášnivý kreativní projekt. Jo? To je prostě kravina. A mimochodem takový jako trošku interní jako doplněk zaregistroval jsem na Twitteru jako vášnivou diskuzi našich posluchačů, kde se jako hodně řešilo prostě to jako jestli studia vůbec mají nárok jako tyhle ty filmy takovýmhle způsobem jako distribuovat a neřešit to s tvýma turcema. A já bych na to řekl, že ano, mají, je to úplně stejný jako český producenti, mají veškerý práva na to, aby distribuovali svoje filmy natočené v Čechách a jejich režiséři lomeno scénáři s nemají absolutně žádný podíly. Standardní smlouva vypadá tak, že tam prostě máš jasnou částku, tři data, kdy ty částky dostaneš, na základě toho, kde je to scénář je napsaný, kdy se začíná točit, případně je po premiéře, ale jedna z prvních věcí vždycky je, že veškerý práva odevzdáváš producentovi v případě Hollywoodu studiu. Takže samozřejmě pokud oni to nemají ve smlouvách jako za opatření a na tohle to jako nemysleli, tak ano, varneři mají veškerý práva na to, aby tohle ten krok udělali. Nemusí se to těm tvůrcům líbit a můžeme řešit, jaký bude dopad tohle toho na studio Warner Bros. Ale je to absolutně legitimní krok. Jako z mýho pohledu, jako člověka, který několik těch, těch smluv už jako podepsal. Předpokládám, že si užijeme ještě nějakou tu právnickou bitvu v budoucnosti. Teď se teda všichni střílejí jenom v novinových článcích. Nejvíc teda střílí, to mě překvapilo právě Christopher Nolan, ten střílí největší zbraně. Nejen teda proti tomu, že on miluje samozřejmě velké plátno a je asi jako nej největším tvůrcem, režisérem, který ho Warneri a možná celý Hollywood má, takže samozřejmě ho všichni poslouchají. Je nutný ale dodat, že byl to právě jeho film, který vlastně Warneri uvedli v létě, i, i přesto, že vlastně všichni ostatní buď posouvali, nebo to dávali online. A to, že tenet neuspěl, myslím tím, neuspěl tak, jak se čekalo, a zatím si na sebe ani nevydělal během kinotřeb. Tak je vlastně bylo takovým poučením pro, pro Warnery, že už to nemá cenu riskovat a oni nemůžou odkládat do nekonečna, protože prostě to máte jako se škorovkama na skladě, můžete je asi e, nějakou dobu držet, aby, aby nezrezli, ale jakmile prostě vyrobíte film, stejně jako vyrobíte auto, tak ho nenecháte rok na skladě, protože samozřejmě ztrácí svoji hodnotu a zároveň vy nemáte z toho ty výnosy, které spočívaly v tom, že ho někam uvedete nebo někde prodáte. Takže ty odklady jsou jenom dočasná věc a, a právě i na základě zkušenosti z toho tenetu se, se prostě rozhodli k tomuhle. Takže za mě osobně, ačkoliv okolo toho spoustu bouře a chci ty filmy samozřejmě vidět ideálně v kině, tak uh, já vlastně chápu, já s tím absolutně souhlasím. No. E, tam jako se nedá podle mě moc co jako nechápat z toho biznisového pohledu Warneru. Tam to prostě mluví jasně. Warnerři za poslední tři čtvrtě roku propustili jako tisíce zaměstnanců, včetně mimochodem zaměstnanců HBO a oni potřebují nějakým řešit ten problém, že jako nemají obsah a hlavně nemají cash flow. Takže prostě oni vzali něco, co natočili pro kina, Teďže teď vymysleli teda, teda ten komplot nebo tuhle tu kombinaci, jako aby i kinaři se trošku jako nažrali, ale zároveň, aby oni mohli teda nějak posunout tu svoji službu HBO Max, ale oni prostě nemají na výběr, protože kdyby teďka jako ještě půl roku čekali, tak co se stane pak? Jako buď budeš mít na psu absolutně přepálený kinoprogram, a oni, neza, oni nepřestali teďka natáčet jako kinofilmy. Oni samozřejmě některé ty produkce dál vznikají, a ve chvíli, kdy prostě oni by posouvali další půl rok, tři čtvrtě roku, jako to třeba dělá aktuálně Disney, tak se jim taky může stát, že se prostě někde jako dostanou do takového jako skvízu, kdy už prostě ty filmy začnou požírat sami sebe. Oni udělali teda samozřejmě dost čílený velký skok, ta atomovka je opravdu obrovská. Není to poprvé ani naposledy, co Warneri dělají takové letoče. Ostatně je to studio, který nám dalo Batmana a Robina, ale zase je to to samý studio, který se z toho poučilo a za pár let přišlo prostě s novým Batmanem od Christopha Nolana. Takže vždycky dělají skoky dolů i nahoru, uvidíme, jestli tohleto je teda skok nahoru nebo dolů. A Oni tím řeší ještě jiný problém, protože samozřejmě ten svět spěje k tomu streamingu ze všech stran. Oni vědí, jak Netflix je daleko, podle mě i slyšeli o tom, co teda teď Disney oznamuje, na další roky a potřebují ho prostě zrychlit podstatně. A cítí, že zaspali, to HBO Max vlastně spustili pořádně až letos a zatím moc celosvětový plán neměli. A kromě toho, že teda pod, musí podpořit tu službu technicky a distribučně, jaký teda dostanou do světa, tak ji samozřejmě potřebovali nadupat nějakým super obsahem. A náhoda tomu chtěla, že tady najednou mají prostě dávku svých hezkých filmů, ať už teda těch super komerčních, jako je Duna, v komerčních těch největších, neříkám, že ručně komerčních, a Duna, samozřejmě čtvrtý Metrix, který má jít do Kin a na HBO Max příští prosinec. O Godzilla jsme už mluvili, je tu samozřejmě Suicide Squad, Space Jam 2 jsme ještě nemluvili, a plus samozřejmě teda v zajetí Démonu 3 nebo, nebo to Zhoubné zlo, a vlastně další horor od těch samých tvůrců. Takže to jsou všechny filmy, které se jim jako hodili, aby prostě každý měsíc, ono to tak vychází, každý měsíc na tom, na tom HBO Max byla krásná nová super předpěméra. A, a kdo to může říct? Ani Netflix nemá každý měsíc nějakou super mega pecku. Disney teda, jak jsme minulý týden poznali, tak asi bude mít, ale to je prostě to, co oni teď musí nasadit. Pokud to chtějí v tom streamingu myslet vážně, tak ani zase jiných moc možností neměli. No? Já teda hlavně nejsem jako takový ten dogmatický divák, který by jako zatvrzele bránil kina jako mermomocí. Já si jako vnímám ten trh jako ze všech těch pohledů a přijde mi tohle jako celkem ekologická jako volba, ale pořád to vnímám tak, že to je jako pokus varnerů přesně ve stylu, jako, když se snažili podporovat řekněme jako nový tvůrce, atraktivní tvůrce, výrazný tvůrce, tak stejně takhle teďka zkoušejí nějakou jako odvážnou strategii a sami uvidí, jestli to funguje nebo ne. Jo, oni i sami řekli, že, že, pro ně je to aktuálně uh, takový jako neprobádaný pole, že to ten příští rok jako chtějí zkusit, ale samozřejmě, že to kino vidějí jako výhledově, že stejně jako se tomu kinu chtějí věnovat, že to neznamená jako žádný zaříznutí kin z jejich pohledu. Samozřejmě se jakým může stát, že za rok jako se ukáže, že kina už lidi nezajímají a pak budeme koukat jenom na streaming. No? Ale tak, tak, tak rozhodne trh prostě to se samozřejmě může stát, no. Možná bychom mohli říct, že kromě teda těch špatných zpráv, když to takhle chcete vzít z toho pohledu, že to jsou vlastně špatné zprávy, že to bude na HBO Max, tak by se mohli říct i ty dobré zprávy, které zazněly jednu dobu, když byly oznámeny tyhle ty filmy. A to, že Warneri to samozřejmě oznámili na HBO Max, že to půjde, a ve zbytku světa do kin. Uh, HBO Max je ale zatím jenom v Americe. Nějak se zatím uh, vlastně do minulého týdne nekomentovali zprávy, jak se bude rozšiřovat. Ale co teda Warneri minulý týden, nebo vlastně před minulý týden už dneska oznámili, je, že HBO Max bude mnohem rychleji do světa. A teď si sedněte, no vlastně v druhé polovině příštího roku bychom se měli dostat i, uh, i u nás. Což si myslím, že je naprosto pecková zpráva. A vlastně tím potvrzují jednu, jednu zajímavou věc, že tím začnou nahrazovat stávající HBO Gočka, který jsou vlastně v každé části světa trošku jinak dělaný. To, co máme mimo střední a východní Evropě, je něco jiného než Jižní Americe, a to je zase něco jiného než v jeho východní Ázii, a to je zase něco jiného než samotné Americe, jak to bylo dřív. Každopádně expanze do těchto těch regionů má začít už polovině příštího roku. A pokud teda všechno půjde tak, jak jsme si teď tady namalovali, tak by to teda znamenalo, že třeba příští září, kdy už teda by ta Duna podle toho plánu měla dorazit teda do kin i do HBO Max, tak by jsme to teoreticky mohli mít i my. Pro mě to znamená jediný, no. Ten hejt na HBO Go budu muset napsat dřív, než to změní na HBO Max. <laughs> no, samozřejmě ono to asi nebude úplně super, protože, jak jsme právě na začátku říkali, ani HBO Max v Americe ještě standardně třeba nemá ty čtyřikáčkový filmy. Lidi na HBO Max v Americe nadávají podobně jako my na HBO Go. A samotná aplikace třeba HBO Go, myslím jako webová, je teda pro mě osobně mnohem hezčí, i když je třeba x let stará, než by HBO Max, ta je taková víc, už víc Netflixácká, jo? myslím, že to, to, to středoevropský a východoevropský HBO Go je fakt hezký jo, srovnávám to s těma celosvětovými verzema, takže uh, myslím si, že bude příležitost a najde se spoustu lidí, co budou nadávat i jako na novou verzi Maxu. Ostatně to, že to kdysi byla jedna celosvětová verze, která nefungovala moc dobře a teda jako opravy tam hrozně dlouho trvaly, byl i důvod, proč se vlastně roztříštily ty platformy po tom, po tom světě že střední a východní Evropa se dohodla, že si chce mít vlastní platformu vlastně na, na, na HBO jako streamování. Jo. Takže teď to se vrací zpátky. Warneri, kteří jsou mistři roztříštěnosti, tak to teď zase jako budou lepit dohromady, tak jako držme si pláce, ať se jim to podaří. No, když se jim to nepodaří, tak si aspoň nakupíme akci AT&T, který půjdou dolů. Takže to za mě jako taky dobrý. <laughs> no, a oni jsou už teď docela levný, takže, no, je, takže tak. No. Jako je zajímavé, jak takhle velká jako korporace vlastně může být takhle neschopná jako technicky. Ono se to zřešilo, i když ten Max startoval v tom květnu letošního roku, tak vlastně vyšlo, vyšlo na, tohle téma spousta jako technických článků, kde si re, jako recenzenti a analytici jako smáli, že jeden z největších vlastně operátorů Není vlastně schopný e, vytvořit něco, co by jako fungovalo a vypadalo nějakým způsobem jako hezky nebo jako výrazně no. ve svém stylu. No ne, jako jsem zvědavý, obzvlášť kvůli tomu, že vlastně společně s tím oznámením o té expanzi slibujou, že teda tam bude nějaký efektivní algoritmus na to doporučování filmů a že to e, u, to uživatelské prostředí teda bude jako velmi kvalitní, tak jsem teda fakt zvědavý, jestli to jsou jenom jako řeči, nebo jestli to teda bude pravda, ale spíš jsem skeptický. No, uvidíme, no. Jak jsem říkal, teď nemyslím jenom HBO, ale obecně Warneri a možná i celý AT&T je obrovská korporace, která třeba na rozdíl od Disneyho, za kterým si budeme povídat za chvilku, je, je hodně decentralizovaná, což má ten pozitivní efekt to, že HBO může fungovat jako nezávislý tvůrce stále ještě jako kvalitních seriálů, pak tam prostě máte samostatně televize jako je TNT, pak tam máte samostatné nakladatelství DC, pak jsou tam samozřejmě Warner v kinech, ještě, dej jim pán spaní lidi z New Line Cinema, takže těle těch jako mega sekcí CNN že jo, a podobně, ty stojí úplně jako mimo, a teď se to snaží nějak jako nejenom Warneri, ale celý ten komplex AT&T dát dohromady. Ostatně vlastně ta, ta, ta fúze AT&T jako operátora a toho mediálního koncertu Time Warner, teď přejmenovaný na Warner Media, se tahla dva roky, protože vlastně Trump ji nechtěl povolit. Jako spojení takových jako dvou, dvou vlastně velkých společností a, a Warneri nebo vlastně Time, má velmi špatné zkušenosti, kdy se na začátku letošního tisíciletí takhle blbě fúzovali s AOL, vlastně jako s tehdejší hvězdou vlastně internetu. Takže tam, tam prostě je spoustu podle mě korporátních problémů a průtahů a podobně a bude to ještě bolet. Bude to ještě bolet, no? No, já myslím, že se můžeme přesunout od, řekněme, středního korporátního zla. Do, ke, k velkému korporátnímu zlu, které má uši jisté animované myši. Pojďme na Disneyho, protože ty teda odpálili minulý týden internet a Wall Street. No, bylo to hustý, no. Litoval jsem toho, že ty akce Disneyho jsem nekoupil. Tak protože ten nárůst byl pak jako masivní a můj messenger se následně zaploval zprávama typu, ještě, že jsem ty akcie koupil, ježiš, toto krásně roste. Já jsem si říkal, hm, tak to jsem to zase nestihl. No, pokud nevíte, Disney udělal minulý týden čtyřhodinovou show pro investory. Ne pro běžní lidi, ale pro investory, kde teda představoval i všechny svoje plány. My jsme na to vlastně tady s Petrem koukali, respektive já jsem teda upřímně vydržel první hodinu jenom. Ale vypal tolik věcí, že akcie poskočily prostě výrazně hned, hned, druhý den a, a Disney vlastně překonal v té tržní kapitalizaci po hranici 300, 300 miliard dolarů. Takže za sebou nechal uh, právě třeba samozřejmě i Warnery a Netflix a podobně a obchoduje se za teda nejlepší peníze v historii. Konec reklamní vsuvky na ekonomickou sekci. Řečí čísel je teda ten nárůst jako Disney Plus a jeho dosahu opravdu jako teda hustej. Jako od října nárůst 13 milionů nově platících uživatelů, celkově mají aktuálně nějakých 86,8 milionů uživatelů a to je samotný Disney Plus. Tam je podstatný dodat, že zhruba třetinu z toho tvoří e, findy Indii e, Hotstar, což je populární streamovací což služba. Což mě fakt překvapilo, protože to počítej se mnou, třetina z 86, to je nějakých jako kolik? 28. A, řekněme pět, 25 28 20, hmm. což naposled, když to spouštěli v, v Indii, to vlastně spouštěli v Dubnu tak to znamená, že za nějakých 6, 7, 8 měsíců tam prostě jako vyrostly jako o 20 milionů, jo. V Indii jenom teda. A plus teda teď spustili vlastně Hotstar ještě v Indonésii, tak jestli už to s tím sčítají, to je další věc, ale prostě pokud má Amerika 40, necelých 40 milionů podle odhadů a vlastně Hotstar indický dalších nějakých 28, tak jenom tyhle ty dvě země, Amerika Indie, Dělají prostě jako 80% předplatitelů Disney, což si myslím, že není úplně dobrá zpráva ale třeba mě historie poučí. S tím, s tím docela souhlasím, no, protože to ukazuje, že v Evropě ten dosah Disneyho není zas takovej. Ono by to trošku mimochodem odpovídalo no. určitýmu nezájmu, který okolo Disneyovek byl jako kdysi nebo stále přetrvává třeba u fyzických nosičů. Že jako Disneyovky u nás jako celkově jako za stolik jako neletějí a myslím si, že ani v té Evropě to není taková darda, jako byla vždycky v Americe. Pro mě Británie. Ale každopádně jako nepřekvapuje mě, že samozřejmě Indum začali, začal Disney jako obratem lézt do zadku, protože vlastně jim vymyslel vlastní variantu Disney+, Plus, kterou on vlastně ten Disney+, Plus začlení do stáru jako takovýho, zatímco pro Evropu si vymyslel úplně něco jiného. No, jiné. <laughs> no to, bude, to bude, my to budeme muset vysvětlit vám teď tady během deseti minut a v té investorské prezentaci ty plány o to expanzi vysvětovali během těch, během té první hodiny snad 40 minut. Ale pojďme ještě na ty čísla, Petře. Ty si začal, jak jsou velký, tak v tom pokračuj. No, je to více zarážící, vlastně ta velikost jako Disneyho, jako takový, nebo respektive toho majetku těch streamovacích služeb, je ještě jako komplikovanější o to, že 87 milionů, teda řekněme, je teda Disney. Plus. Ale následně všechny služby, které jako Disney má, což znamená ještě třeba streamovací službu Hulu, která teda bude jenom v Americe, nebo je aktuálně v Americe, nebo ESPN, což je sportovní streamovací služba a sportovní kanál plus ještě jejich jakoby přímý streamovací kanály Disneyho, tak dohromady tvořej společně s Disney plus 137 milionů platících uživatelů. Což je jenom jako pro srovnání, že to je docela jako mohutný číslo a rozhodně jako atraktivní věc třeba pro, řekneme, pro užití v reklamě, No, pro nějaký různý jako investory. Hmm. Tak Netflix má aktuálně 100 sto... investorský prezentace to vypadalo krásně, no. Jo, tak aktuálně Netflix má 195 milionů předplatitelů. To znamená, že Disney jako velmi výrazně díky tomu rostoucímu počtu uživatelů na Disney Plus dokáže jako Netflix dohánět. Ale pak je přesně otázkou jako no. do jaký míry je to řekněme, efektivní, nebo vlastně velký jako chvalitelný úspěch. Protože těch čísel, který se blíží Netflixu, dosahuje jenom díky tomu, že vlastně kombinuje ty služby. A ještě k tomu je úspěšný jenom v určitých regionech, zatímco nikde jinde není. No, ono je samozřejmě, ono to sčítá, což by předpokládalo, že eh, počítá lidi, který mají Disney, zvlášť od lidí, který mají Hulu, zvlášť od lidí, který mají ESPN, což ale v rámci vlastně i toho, jak nabízím balíčky, on chce, aby si to kupovali najednou. Jo, on nemá 137 milionů jako unikátní, on má 137 milionů účtů. A někteří ty lidé můžou mít Disney i hulu plus, Disney plus i hulu. To je potřeba říct. Jo. Ale je to obrovský číslo, ano. To si nebudeme namlouvat a do roku 2024, a teď se podržte, chce mít jenom Disney Plus 250 milionů. Zajímavý vlastně je, že Disney pro tu svoji celosvětovou expanzi teda nebude expandovat jenom Disney+, Plus, což teda teď naposledy teda v listopadu udělal do a, střední a jižní Ameriky, ale prostě využije i proto vlastně svoji platformu Star nebo respektive Hotstar. Hotstar je streamovací služba, kterou si Disney koupil v okamžiku, kdy koupil před x lety Foxy. Protože to byla streamovací služba Foxů, Hlavně tedy v Indii a s nějakým rozsahem do Jihovýchodní Asie. To, co vlastně teda Disney teď udělal, kromě toho, že si vlastně s ní koupil už teda 8 milionů lidí, který on počítá do těch svých 87 milionů, tak do toho vlastně před spuštěním, během toho dubnového spuštění, začlenil sekci Disney. Jo, protože vlastně na Hostáru jsou normálně filmy od samozřejmě Foxů historicky, ale jsou tam prostě i Warnerovský věci, univerzové věci a podobně, ale je tam teda samostatná záložka Disney+. A jemu se vlastně tahle jako kombinace líbila, ostatně vlastně na Hulu, který agreguje zase prostě obsah z různých věcí, tak to dělá podobně a využije vlastně tu, tu značku a je otázka, nakolik prostě e, bude mít tu chuť a sílu ji dál podporovat, využije tu značku Star jako takový vehicle, vlastně to v té prezentaci bylo i vidět, že z toho udělá vedle Marvelu, Star Wars, Pixaru, Disney, National Geographic, takový jako šestý brand e, v Disney+. Plus. Ale v každém kontinentě to udělá jinak. V každém vlastně tom kontinentě, kde Disney+, Plus je nebo bude, tak ta implementace Star bude probíhat jinak. A já předávám slovo do studia Petrovi, aby vám to v rychlosti vysvětlil. <laughs> No, tak to jsem to dostal hezky Teda. <laughs> tak já klidně budu, uh, já budu, ne, klidně budu klidně pokračovat. <laughs> ne, to je v pohodě. Já nechci ty lidi zabít, víš co, u těch sluchátek. Je to v podstatě jednoduchý, oni to vysvětlovali na tom, na té představovatice pro investory vlastně poměrně jednoduše až po skončení, kdy vlastně Bob Čapek, což je aktuální CEO Disneyho, odpovídal na dotazy novinářů, tak samozřejmě první dotaz byl proč jakoby rozšiřování těch služeb, který máte děláte vlastně na různých regionech jinak. A on říkal jednoduchou odpověď. Je to prostě tak, že my jsme si to spočítali a udělali, analyzovali jsme, co lidi chtějí a co je populární v určitém regionu a na základě toho jsme tu naši nabídku upravili. Pro nás to znamená to nejpodstatnější, prostě Evropa, e, případně prostě Amerika, které, což je pro Disneyho víceméně to samý, tak e, tam je pro nás nejpodstatnější to, že jak už si naznačil, e, pro Disney Plus, který bude v Evropě a tudíž i pro nás jednou v budoucnosti, kterou se ještě dneska dostaneme uh -huh. dostupný, tak už nebudou jenom takový ty krásné destičky Star Wars, National Geographic, Marvel a podobně, ale přibude tam ještě šestá dlaždice, která se bude jmenovat Star. Což je v podstatě nabídka dospělého obsahu. Od Foxu. Například od Foxu, to znamená filmy jako Logan, filmy jako Smrtonosná past Uh, Kingsmeni, uh, co tam ještě je, všechno, prostě všechny tyhle ty vetřelec, Predátor, všechny tyhle ty jako franšízy, které jsou pro Disney Plus jakoby příliš drsný, tak budou mít speciální kartu, na kterou mimochodem, která mimochodem bude jako zaheslovaná, protože oni prostě, aby se jako vyhnuli problémům tom, že děti koukají na nedovolený obsah, který je 15+, protože uh, r rated, tak si prostě vymyslí, že tam budete muset potvrdit, že teda jako jste dostatečně starý na to, abyste na tyhle věci koukali. Ale třeba pro Latinskou Ameriku ta kombinace bude jiná a tam dostanou předplatitele, naopak ještě jako bonus, dostanou ESPN sportovní kanál. Protože v Latinské Americe je sport zhruba stejně populární jako u nás, jako dámský gambit. Prostě. Jo, jako prostě sport jako v latinské Americe jede takovým způsobem, že Disney se rozhodl, že ESPN, který aktuálně je dostupný jenom v Americe, tak ho prostě vezme a hodí ho i do latinské Ameriky, aby tamní spotřebitelé byli spokojení. A do nových Ale pokud se nepletu, a možná mě opravíš, D Disney Plus tam bude zvlášť. Ano, ano. V latinské Americe se Star, ESPN a Disney bude nabízet jako, jako různé služby oddělený, samozřejmě i v nějakým hezkým balíčku, ale ten princip je, že zatímco vlastně my v Evropě dostaneme Star jako součást Disneyho, tak v Jižní Americe si budete muset koupit Star jako extra službu. A třeba v jeho východní Ázii, kde jste si třeba už Hot Star, Star koupili, tak tam naopak dostanete Disney jako bonus. Takže v každé zemi je to úplně jinak. V Americe navíc samozřejmě v USA teda se bavíme, tam to existuje ještě pod hulu. To by mě fakt zajímalo, jak to tam hodlají kombinovat ten obsah. No a tím jsme asi vyčerpali kontinenty. V Austrálii by to mělo být stejně jako v Evropě. A Afrika pro Disney neexistuje, pokud tam netočí Lívýho krále, takže tam to snad ani jako vůbec neřeší. No, takže jako bude, to, bude, to, bude to dobrý bordel, ale nakonec to video, který jsme před pár týdny dávali, že bude na Disney sekce 18+, a říkali jsme si, jestli to je fake nebo není. Tak to nakonec byl fake jenom na půl. Vlastně dospělácká sekce na Disney plus bude a pro všechny Evropany. Teď už se budou konečně i děti až uhodnou jednoduché heslo rodičů taky koukat v osmi letech na Predátora, stejně jako jsem to dělal já. On je tam ještě pak podstatný zmínit, že kromě těch velkých filmů, třeba od Foxu, těch dospělých filmů a samozřejmě dalších jakoby Komiksu, který nejsou taková ta typická PG-13 Marvelovka v rámci Marvel Cinematic Universe, tak pod ten star ještě jako spadají televizní stanice, které Disney vlastní, to znamená například FX, ale tam už zase dostáváme do těch problémů, že Disney zase úplně nechce teda ten content házet pod jednu službu, takže třeba nabídka FX, což jsou třeba American Horror Story tak některé seriály budou vyvíjený do budoucna zároveň pro FX a zároveň pro Star, neboli pro tuhle tu část pro Disney+. Ale některé seriály, jako třeba nově oznámený seriál Vetřelec, bude pouze na FX. No, hezky to komplikujou. Takže jako pokud, jste v jako pokud jste v tomhle neměli jako bordel v posledních deseti minutách, tak věřte, že jako bude to mnohem horší, protože jako Disney se jako úplně zbláznil. A mě trvalo jako třeba půl hodiny, než jsem si to všechno no. napsal na papír, když to oznamovali. Já bych to zjednodušil, že prostě až jednoho krásného dne v roce 2021-2 k nám Disney Plus přijde, tak bude teda mimochodem dražší než je teď, protože s tím, jak teda přiběde nová záložka, tak Disney svoji dumpingovou cenu 7 dolarů lomeno euro povyšuje a jde na 9 euro. Takže až k nám Disney Plus přijde, tak bude drahý zhruba jako nejlevnější verze Netflixu. A, ale budeme tam mít prostě Logana, budeme tam mít Pretty Woman, budeme tam mít všechny samozřejmě Disneyovky, které uznáte. A budeme tam mít už docela dost nových filmů a seriálů, který bychom teď tady mohli Petře konečně začít vybalit, protože to byla asi nejkrásnější věc, která tam zazněla, ne? Kolik toho Disney jako takové jako, jako mediální společnost oznámila na následující tři, čtyři roky. No, jsou toho mraky, takže když začneme o takových těch, řekněme jednodušších věcí, tak nás tam třeba čeká pokračování Miss America, uh, Devs, American Horror Story, možná, The Old Man, Platform, uh, nově, nová verze Reservoir Dogs, kterou myslím, dělá Taika Waititi, pokud se neplatí. Nebo to s něčím pletu? Tak to nevím. A možná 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 jsem ne, to, to se s něčím uh, Oznámili Shoguna uh, komiksovou adaptaci Wide the Last Man, což je asi tak 8 let v nějakém development halu, co si tak jako dobře pamatuju. A oznamovali se i nový projekty od svůrce Sedmilhářek, opět z Nicole Kidman, ale to pokud se nepletu, tak by mělo být zase jenom jako v tom limitovaném uh, release, jenom na tom FXu. A ne v tom jako fakt docela dost zmatek, protože i Twitter uh, jako Disneyho v tomhle trošičku mi přišlo, že nestíhal, ale oznamovali vlastně fakt jednu velkou jako palbu za druhou, ale spíš než vlastně ty seriály třeba pro FX, tak pro nás jsou samozřejmě, nebo jako National Geographic, tak jako oznámili sedm nových filmů nebo seriálů, tak pro nás je si myslím asi nejpodstatnější to, co se stane uh, s filmama Disneyho a co oznámil pro tu samotnou Disney Plus značku a hlavně z těch velkých brandů. Tak pojďme na to. Seriály FXu a Hulu jsme zjednodušeně vám představili, to znamená nejpodstatnější zpráva bude Vetřelec. A teď pojďme na Marvelovky, který zajímají mnohem víc lidí, bohužel. No, s výjimkou asi mě. Myslím, že podstatná, zpráva jako pro lidi, kteří se báli, že Disney půjde cestou HBO Max, tak se nepotvrdili. Disney vlastně všechny ty velké věci... Zatím. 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 Disney zatím počítá. Zatím. Několikrát to v té prezentaci zaznělo, že jsou připravení na neustále se vyvíjející trh. No, tak doufejme, doufejme, že zatím teda ten trend udržejí. To znamená, že primárně pro fanoušky Marvelu to znamená, že Black Widow teda půjde do kin. Aktuálně, pokud se nemýlím, tak by měla jít v Dubnu. A stejně tak se počítá s tím, že do kin půjdou filmy jako Jungle Cruise, nový Lví král, dvojka, který, pane bože, z nějakého důvodu točí Barry Jenkins a bude to prequel, což jako vůbec nechápu. No, dobře. Malá morská víla, hraná verze. Prvý přijde dvojka kouzelné romance s Amy Adams, ve který se vrátí Amy Adams, na což, kterou já mám jako velmi rád, jmenuje se to Disenchanted. Bude sestra v akci 3, což je podle mě jako úplný bizar. Těším se na spor s Netflixovským seriálem. Uh, Robert Zemeckis natočí novýho Pinokia, uh, David Lowery, což je artový režisér, který natočil vynikající, vynikající, přízrak, neboli Ghost Story, tak opět bude teda nádenicky točit uh, tentokrát Petra Pana, uh, další zpracování. Tyhle tý je docela fajn knížky, která podle mě dotečka nemá jako dobrou adaptaci, uh, když vynechám hůka, teda od Spielberga. Uh, a pak je tam třeba Rychlá rota, No, a ta, která bude kombinace podobně jako Tom a Jerry. Takže éra uh, napůl animovaných, napůl hraných animáků pokračuje samozřejmě u Disneyho. Uh, každopádně u Rychlý roty docela věřím, že by to mohlo být zábavný. On to bude točit Jorma uh, Takone, uh, což teďka je jméno, které už nikdo neznáte, ale je to ten týpek, který dělá Lonely Island, uh, tuhle tu kapelu. Uh, a je to strašně vtipný člověk já si myslím, že to bude jako velmi fajn a samozřejmě tam bude mluvit k hlasově nejen on, ale i Andy Samberg, takže pokud jste viděli třeba letošní Palm Springs, což je podle mě jako velmi povedená komedie letní, tak se máte na co těšit. Já si myslím, že to bude jako, ten verbální humor podle mě bude jako fakt dobrý a myslím si, že jako podchy, pokud podchytějí jako to kouzlo toho původního animáku, tak by to mohlo být fajn. A rozhodně to bude lepší než Tom a Jerry. To bych se klidně vsadil. A, takže tohle jsou, to jsou všechno filmy, kromě těch teda prvních, jak jsme říkali, třeba ten John Cruise a podobně. Tohle jsou teda filmy, které jdou čistě jenom na Disney+. Plus. A je, jak jste pochopili, Disney teda vytěžuje všechny ty svoje intellectual property, co má. A pokračuje teda v tomhle dojení té krávy i u těch, který nebyl s Foxama. A takže nás třeba jako čekají pokračování, ať už filmový nebo seriálový, věce, který, se, který jste znali a pamatujete si, ať už je to Noc muzeu, doba ledová. A, jsou tu samozřejmě i disneyovské klasiky, které budou dál na Disney Plus pokračovat, jako Hokus Pokus, Dvojka, Tři muži a nemluvně, zase nová verze. Takže jako to, co jste viděli před 10, 20, 30 lety v kině, tak se teda bude dál znova zúročovat na Disney Plus v nějakých nových verzích. No a to samozřejmě není všechno, protože Disney se rozhodl, že prostě vydojí úplně všechno. Jakože úplně všechno. Jako všechny značky, které vás jako napadnou. I svoje animáky, což mě teda mrzí, no, protože tam doteďka v těch svých animácích byl hodně originální. ale vlastně teda už Loni Sledovým královstvím to porušil. Nicméně to, co byla třeba Zootopie, Uh, to, co byla vlastně uh, ta God, uh, odvážná vajana, to, co bylo vlastně na vlásku do jisté míry, všechny tyhle ty věci byly, si myslím, jako hodně zajímavé a originální, takže pokud se vám líbily, tak dostanete pokračování zootopie, dostanete pokračování odvážní vajany, dostanete pokračování princezny a žabáka, na který jsem osobně hodně zvědavý, protože ten animák je fakt super. No a dostanete, dostanete Bimaxes, Big Zero Six, takže další jako vytěžení. Jediný původní film je vlastně uh, Raya and the Last Dragon, která měla jít v březnu do kin a je to zatím, zatím znova to opakuju, jediný velký disneyovský film příštího roku, který teda se přesouvá do onlineu, do toho jejich premiér access, to znamená, musíte za ně zaplatit 30 dolarů lomeno euro, Abyste ho viděli, podobně jako to udělali letos, letos uh, s Mulan. Takže to je vlastně jako první, a jak říká, myslím si, že rozhodně ne poslední přesun, který nás čeká. Já bych tomu jenom dodal, že vlastně z těle těch oznámených uh, většinou seriálů na bázi nějakého populárního filmu, čímž vlastně Disney se znova vrací k takovému tomu sve, svýmu trendu, který vždycky dělal, že vždycky udělal úspěšný animák a pak udělal televizní seriál, který má tu animaci jako ořezanou, co no. to jde, tak mě docela zaujalo a videofilmy. A videofilmu. Mě docela zaujalo to africké dobrodružství Iváju, což má být vlastně africký animák, trošičku se mi přijde, že se Disney jako hodně inspiroval u Marvelu jako tím Black Panther designem, ale vypadá to jako docela zajímavě, takže se nechám rád překvapit. Ale mm. dost mě zaskočilo, že se teda nechal překecat Pixar k dalšímu takovému tomu dřenění. Mm. A to, a tam to teda bude pokračovat no, a jakože to, že třeba jako udělají prequelovou verzi jako Baze Rakeťáka, která bude vyprávět o skutečném bazu Rakeťákovi který inspiroval tu hračku Baze Rakeťáka tak to už mi teda přijde jako extrémní dřenění. ale mm. je to Pixar, takže budu doufat, že to jako nebude blbý jako třeba Auta 2 a 3 ale bude to povedený jako spíš těch jako, nevím, třeba jako Úžasňákovi jako 2 který byly docela fajn a trošku mě vlastně těší, že třeba to, ten film Duše, ten nový animák, který teďka na Disney Plus jde v prosinci. No a ne, a možná do našich kin, pokud se otevřou. Můžeme doufat, každopádně já to uvidím na Disney Plus, ale těším se na to, vypadá to fakt velmi dobře. A i protože Disney Plus teďka na to udělalo i takový docela hezký jako dokumentární seriál, a tam to docela mi to dokázali jako hezky prodat. Což mimochodem je jedna ze sil podle mě jako Disney Plus, že oni jo? se docela dost snaží i těmahle doprovodnýma jako věcma e, jako rozšiřovat ty své brandy a ukazovat to zákulisí. To je fajn. Ano, to je super. Je to zatím vlastně jediná streamovací služba, která pokud si pamatujete na zlatou éru DVD a bonusových materiálů tak je to jediná streamovací služba, která dělá i bonusové materiály, nebo aspoň jako nějaký občasný extra věci, anebo teda potom udělá celou dokumentární sérii. No ale protože už začínáme přetekat do basketbalu, tak uh, se budeme muset posunout opravdu k těm velkým, jako velkým největším věcem, což je samozřejmě uh, je prostě asi miliarda Star Wars seriálů. Deset. Deset seriálů ze Star Wars. Já, já ty oznámení vezmu rychle a pak si rozebereme, co nás vlastně zajímá. Takže jenom v rychlosti. Potvrzený jsou Mandalorian třetí řada na Vánoce 2021. Nový seriál o Asocetano, která byla představena právě Mandalorianovi ve své hraní verzi. Rangers of the New Republic, Andor, Obi-Wan Kenobi, Lando, The Bad Batch, The Acolyte, Droid Story, Star Wars Vision a kromě toho Lucasfilm ještě udělá tu, teda ten sequelový seriál k, ke slavnému kultovnímu filmu Willow, který já nemám rád. A já jsem úplně unavený, jenom jsem to přečet. <laughs> No, já se teda těším na objevan Kennedyho, jak ho aktuálně přejmenovali faktuálně. Zdravíme. <tějí> Velmi dobrý. A což je bylo už dříve ohlášený. A první záběry z Andoru nevypadají špatně. Já jsem si teď asi už asi po desátý dal do One, takže tak na to se těším. To musím říct, že ten styl by se mi líbil. A pak teda i spoustu dalších seriálů. Já jsem mírný optimista, protože mi ten směr těle těch extra jako věcí se Star Wars díky Mandalorianovi vlastně i díky Rogue One přijde mnohem sympatičtější, než možná vymýšlet novou Skywalker ságu kterou prostě je nutný objektivně přiznat, že ta nová trilogie prostě nesedí mnoha lidem, různýma dílama a, a tohle, tohle, vlastně Disney jako uhybá z nějaký další konfrontace se Star Wars fanouškama, který si teď udobřil Mandalorianem a bude jim prostě teď servírovat do nekonečna všechny tyhle ty vedlejší story, Star Wars story a ne, tu, ne ty ságy obrovský. Já jsem si jako stoprocentně jistý, že uh... Existují pořád i lidi, kteří jako doufají, že Ryan Johnson natočí tu svoji trilogii. Dneska, kdy mimochodem nahráváme, tak se slaví výročí tří let od premiéry Last Jedi, takže bych chtěl jenom znova říct, že Last Jedi je naprostá hovadina. A Je to nejpříšernější Star Wars film, který kdy vzniknul. Panebože, vytáhněte si hlavy ze zadku. Ano, souhlasím. Posunu se dál k tomu, že Patty Jenkins teda bude točit Rogue Squadrons, což je nový film Star Wars, který půjde do kin. A spekuluje se o tom, že se bude odehrávat po uh, vzestupu Skywalkera, čímž by vlastně Disney jako otevřel bránu teda nějaký nový generaci zase hrdinů a nějaký nový generaci jo, jako té předaliký galaxie. A je velkou otázkou, o čem bude ten dost nepojmenovaný film Taiki Waititio, který je teda taky potvrzený. Tam jsem jako docela zvědavej, protože se mi od něj líbila režie jednoho dílu Mandaloriana, z té první řady, ale nesnáším jeho autor Ragnarok, takže jsem zvědavý, jak moc vyváží ten svůj jako podivný humor, který mu já úplně nefandím. Hmm. Ale kdybych se ještě měl vyjádřit k těm seriálům, tak kromě Obyvana Kenobiho, Lomeno Kennedyho, záleží, kterou verzi máte radši, tak je na mě docela zaujal ten seriál The Acolyte, protože to má vlastně být o úctívačích temní strany síly z období ještě High Republic, což jako nerdi mezi námi ví, že to je teďka nová fáze v Disneyho katalogu, která se odehrává, řekněme, jako tisíc let ještě jako před tou uh, fází, kterou známe z prequelu. Jo, takže je to poprvé, kdy se teda Disney vydává zpátky v čase, opravdu dalece před Skywall A já jsem zvědavý, jak to rozehrajou, protože pokud by tohle mělo úspěch, tak se vsadím, že by jako, my jsme se mohli dočkat jednou těch Knights of the Old Republic. A jediné, co mě na tom mrzí, hmm. je to, že Prostě oni nám ty světelné meče prostě nedají. Prostě nedají. Každopádně, možná jste to v tom záplavu nadšení našeho nepostřehli. Opravdu, zatím dokin pouze v úvozovkách dva filmy a deset nových seriálů Star Wars na Disney. Přitom to zatím nevypadá ani moc propojeně. Zatím mi to trošku připomíná podobný jako zmatek, jaký Jí, ten Lucasfilm teďka jako držel, že tak trošku házej, jako uh, hrách na zeď a doufají, co se tam jako udrží. Je to mnohem větší rozdíl oproti mm. Marvelu a jeho MCU, který samozřejmě představoval na <laughs> i, jako Investor Day nikdo jiný než Kevin Feige a ten teda rozjel i ve svém ve jako, ve svý speechi dost jasně, to, že prostě oni chtějí využít ty seriály, které budou na Disney+, Plus a kterými budeme sledovat na Disney+, Plus, k tomu, aby ještě víc rozvíjel ten vesmír, který je rozdělil v těch filmech a zájemně se tyhle ty seriály a filmy budou propojovat. A to je teda docela masakr, takže když opět to vezmu jako zrychleně a pak se k tomu vrátíme, tak co nás čeká jenom vlastně do poloviny roku, tak je WandaVision 15. ledna, Falcon a Winter Soldier v březnu, Loki v květnu, a k tomu animovaný What If, což jsou alternativní verze e, příběhů, který se staly v rámci MCU. To znamená například Peggy Carter je kapitán Amerika místo Steve Rogersa. E, Star-Lord není bílej a není retard, ale je to čala z Black Panthera. Takovýhle jako různé jako alternativní verze. E, vypadá to podle mě jako fantasticky animačně. Trošku mi to připomíná mimochodem krátký animovaný e, film od Pixaru Feast. Tím stylem, moc hezký. Mm -hmm. a pak oznámili prostě hlo, lavinu seriálu, no, takže She-Hulk, Hawkeye, Miss Marvel Moon Knight, Secret Invasion Iron Heart, Armor Wars Guardians of the Galaxy Holiday Special a I Am Groot, krátký filmy a, a už jsem to seznal no, já jsem úplně mrtvý. já jsem úplně <laughs> vyřízený je něco, na co se jako těžší z těle těch seriálů, který oznámili uh, já teda musím říct, že si uh, někomu to asi nebudu nahlas říkat, a pozdě. Pouštím teda neustále ukázku z Lokiho, která mě baví a baví mě tam teda víc než Tom Hiddleston, mě tam hrozně baví Owen Wilson, který, jsem neviděl ve filmu snad 20 let. Tom Hiddleston ho mimochodem krásně paroduje, ale tady teda si mi přijde, že Owen Wilson si spíš dává Toma Hiddlestona. Tak na toho se teda upřímně těším. Vůbec teda vůbec nevím, co čekat od WandaVision, která mi přijde ujetá. Tak, tak uvidíme. A každopádně možná se sluší dodat, že zatímco letos jste vlastně neměli nic nového od Marvelu, tak příští rok teda, když počítáme seriály, tak teda určitě Vanda, Falcon, Loki, What If, možná už některý z těch devíti dalších seriálů, takže čtyři a, a více seriálů. Do toho teda samozřejmě Black Video, do toho v létě půjdou uh, no, pomož mi, uh, Shang-Chi uh, a prsteny a v listopadu měla přijít ještě Eternal, samozřejmě další týmovka, Takže to jsou tři filmy, další. Mm -hmm. Do toho ještě Spider-Man, který tady samozřejmě nebyl zmíněný, protože to není Disney. A, a, a Sony si tam teda do toho natáli všechny možné postavy z minulých Spider-Manovských adaptací. Takže prostě, jako kdo, kdo čekal na, na Marvelovské věci, tak příští léta si užije. Zajímavý je, že kromě už dříve oznámených filmů, a vlastně toho už mimo ten dříve známý seznam Marvel kin moc nově neoznámil. Protože vlastně o Black Pantherovi se vědělo, dvojce, bohužel teď teda po smrti Červika bosemana Bůh jak to bude s ním, ale nebudou ho přeobsazovat. Kapitán Marvel, Ant-Man 3, to bylo tak nějak jako v úvaze taky. A Blade, Mahersala Ali, o tom se už vědělo taky. Takže jediná taková jako velká novinka, že se bude točit nová fantastická čtyřka. To je asi jako možná, možná, jako první velká zpráva z těch Fox věcí, který si tak draze Disney koupil, tak fantastická čtyřka dostává teda přednost dřív než x men A pozor, je to plán do roku 2023, takže ji nečekejte prostě příští do létě. Zároveň je teda potvrzený, že už se začal natáčet nový Dr. Strange in the, jak se jmenuje, Multiverse of Madness, což je právě jako začátek týhletý jako čtvrtý fáze Marvelu v tom smyslu, že se začnou velmi brutálně jako rozvíjet všechny tyhle multiverza, což pravděpodobně ještě víc potom rozjede hmm. ta Fantastická čtyřka. U té je mě vtipný, že tu bude točit John Watts, což je režisér těla těch posledních Spider-Manů v rámci MCU a vlastně v tom posledním Spider-Manovi byl odkaz na Fantastickou čtyřku kdy tam bylo v, posled, v, posledních záběrech, když vlastně Spider-Man prolítává New tak na místě, kde stojí jakoby, ta budova Fantastický čtyřky, tak tam bylo 1, 2, 3, 4. Těšíme se, co pro vás máme příště. Takže jako v tu dobu už podle mě John Wilkes jako věděl, že bude dělat Fantastickou čtyřku. Tak snad dopadne než předchozí blbý 3. Ano, slyšíte správně. E, líp než předchozí tři blbý fantastický čtyřky. No, všechny jsou blbý, no. Ale každopádně k tomu doktoru Strangeovi, tam se právě rozjelo to, nebo respektive Kevin Feige potvrdil to, co jsme tak nějak jako tušili, že WandaVision je vlastně seriál nutný k pochopení toho, co se děje doktoru Strangeovi, protože WandaVision bude předcházet přímo událostem doktora Strange, který následně bude zároveň reagovat nebo bude propojený i s tím novým Spider-Manem. Takže to začíná být ještě větší jako propojený bordel, kdy jako když vypadnete z jednoho filmu nebo seriálu, tak už budete jako úplně ztracený a bude mnohem hůř, protože Miss Marvel, což je uh, hrdinka, teď se úplně bojím říct jaký národnosti, ale každopádně z Blízkého východu, kud se nepletu. Nebudu do toho zabrušovat. Teď si mě dostal, nevím. Ale pro, řeknu prostě, že jako je, je to další jako my, my, hrdinka, která je prostě minoritní a je velmi populární jako v těch komiksech. To jsem slyšel, že ty komiksy jsou velmi dobrý. Tak Kamala Khan, jak se jmenuje občanským jménem, se bude následně vyskytovat třeba v Captain Marvel 2. Což dává smysl, protože my s Marvel je velkou faninkou no, Captain vlastně. Marvel, takže tady jsou ty další propojení jako mezi těma uh, jako vzájemnýma seriálovými a filmovými vesmírama a bude to teda na mnohem jakoby, intenzivnější bázi, než to jsme byli třeba zvyklí uh, v Daredevlovi od Netflixu, když tam občas byla nějaká fotka na zdi jakože z bitvy o New York. Prostě teďka oni to rozjedou opravdu jako naplno a začnou rozvíjet ty další alternativní linie, aby jsme v tom už všichni byli úplně ztracení. No, takže když to schrneme a potrhneme já jsem si právě tady udělal tu statistiku, která tě tak vyděsila, Petře. Tak Disney, Disney, Disney oznámil, teda, že v příštích třech letech plus minus nás čeká v úvozovkách pouze jejich 18 filmů plánovaných zatím do kin. Z toho teda tu máme skoro polovičku jsou Marvelovky, pak teda nějaký velký hraný Disneyovky, Pixarovky, dva Star Warsy. A mimochodem pořád je v plánech pátý Indy, má natočit režisér Logana, takže čekejte něco podobného tím stylem. Ale v úvozovkách těch filmů je jenom 18. to znamená, to jsou nějaký čtyři na rok, plus minus, ať nežeru. teď byl Disney zvyklý posílat do kin třeba tak jako 10-12. Ale za to se dotkáme zatím potvrzených 74 nových filmů či seriálů, které jdou přímo na Disney+ následujících třech letech. Takže uh, analytici uh, z druhé strany oceánu si dělali legraci, že když jsme loni sledovali představení Disney+, Plus, tak to nic nebylo, protože to jenom řekli, že startujou a narovali tam Disney katalog, který jsme už znali. Teď teprve ukázali, co bude Disney Plus za raketu. A já si teda neodpustím jednu věc, samozřejmě lidi nasazují teď aktuálně příhlavu a uh, Warnerům za to, jak uh, jak zabíjejí kina v to, co provedli. A já si pořád myslím, že jako Warnerzy nemá nějakou moc velkou strategii a prostě udělali akorát tuhle tu šílenou atomovku, aniž by možná sami tušili nějaký důsledky, navíc oni dost často dohánějí to, co vidějí někde jinde. Za to Disney, o kterým teda teď všichni blahořečejí, za to, co skvělýho představil, tak už před lety si vlastně vytyčil strategii, že prostě ten streaming urve, narval do toho hrozný prachy, když třeba koupil tu technologickou společnost, co mu zajišťuje streaming. Teď vlastně teda konečně už ukázal, co všechno za původní obsah bude dělat jenom pro Disney+. Jak vlastně postupně se odklonuje od kin. A to si myslím, že je mnohem větší nebezpečí pro kina, když Disneyovky, které byly vždycky páteří vlastně návštěvnosti v posledních letech, jsou vlastně teď migrovaný na streaming. Takže jako pokud bude budoucnost říkat, že Warneri zabili kina, tak já bych dodal pozor, ale Disney to plánoval od začátku. Je teda docela děsí jako ta spletitá e, pavučina jako Marvelovek, kdy teda oni opravdu jako vysolili ty věci v takovém plánu, který když se na něj podíváš, na ty data premiér, tak oni tě opravdu už se tě snaží jako udržet v tom ekosystému jako MCU jako v podstatě do nekonečna. Samozřejmě, no. Jo, prostě oni začnou a vždycky, když ten, když ten seriál poběží každý týden jeden díl, tak je to přesně rozplánovaný, takže skončí jeden seriál a další týden už ti začíná další seriál. Ano. A když skončí tenhle seriál, tak už jdeš do, fil, do, kina na film a následně ti na to začne navazovat další seriál. A to teda jako podle už ty lidi budou jako úplně vymletí, jako si na tohle to budeme koukat jako v totálním kolotoči, tak se teda trošku obávám o naší jako Psychiku, teda, už pomalu. No, je dobrý, že my takové problémy nebudeme mít hodně dlouho, protože to, co jsme si nechali na konec, stejně jako v každém dobrém thrilleru, a šokující konec, tak už jsme se teda na to těšili v listopadu, pak jsme se na to těšili minulý týden, ale Disney nás opět nevyvedl z míry a opět neoznámil přesné datum vstupu do České republiky, překvapivě teda, ve své nabité prezentaci nezmínil a vůbec žádné konkrétní termíny expanze další Disney+. On pouze zmínil velmi jednou vágní větou, že další expanze Disney+, bude pokračovat do roce 2001. Zmínil tam východní Evropu, což jsme my, zmínil tam Jižní Koreu, která ještě nemá stále Disney+, plus další země, ale když se podíváte na mapu, tak ono jich upřímně už moc nezbývá, protože vlastně v Americe jižní, severní, střední už aktuálně je, v Japonsku a v jeho východní Ázii velmi brzo bude teď s odstárem. Austrálie je samozřejmě hotová, Afriku tu prostě a Blízký východ vlastně Disney vůbec neřeší, takže jsme zůstali na okraji, úplně někde zapomenutý a vůbec nevíme, jak to bude. Interně se spekuluje, že by snad někdy v polovině roku. Ale zatím to bohužel nikdo neuznámil, takže Vím, že jsme vám několikrát slíbili přesný termín, ale prostě bohužel pořád není. A je to na Já bych tomu jenom dodal to, že vlastně se nás to trošku vrací na začátek, kdy jsme se ohledně HBO bavili o piráctví, a já se trošku obávám, že jako za tuhle tu pomalou expanzi na východ Evropy si vlastně trošičku můžeme sami, protože ono v momentě, kdy Disney Plus není příliš populární ani v západní Evropě a vo východní Evropě se obecně ví, že tady jako piráci bují výrazně víc, především díky jako děravým legislativně, že prostě jako piráti tady mají žně, zatímco na západu Evropy už jsou za to poměrně jako silný tresty, tak oni rozhodně nespěchají, že jo? Proč by spěchali do regionu, Kdy vidí, že ten úspěch prostě no, nebude vlastně. tak výrazný a kde o tom možná ty lidi asi ani tolik nestojí. Takže je to jako na zamišlení, jako jestli vlastně tohle jsme si trošku nespůsobili sami. Jo, samozřejmě jsou tu objektivní důvody, kdy jako ten Disney logicky dává přednost těm zemím. A to, že vlastně teda mají aktuálně Disney ve, ve Venezuele kde, která je na pokraji státního bankrotu a jsem jako přesvědčený, že jejich životní úroveň je výrazně a legislativa a piráctví je samozřejmě v mnohem horším stavu než u nás, ale jsou španělsky hořící. Takže u nás, jako v celém tom regionu střední a východní Evropy, se bohužel stýká několik negativních věcí. Nikdo tu Disneyho úplně nemiluje. Naše životní úroveň je bohužel pořád stále ještě jako mnohem menší než v západní Evropě je tu obrovská rozstříštěnost jazyků, že jo, jako děláte, musíte dělat a titulky a Disney chce dělat a titulky prostě pro národy, který mají jako 4-5 milionů lidí, to není jako Latinská Amerika, kde jich je 200 milionů prostě se, se španělštinou jednou a, a to, co tam ještě je potřeba zmínit, na rozdíl od jiných zemí, Disney má stále ještě, uvidíme jak dlouho, platnou smlouvu s naším HBO GO, bohužel teda ne na ty originály. Ale teda ne na ty plánované originální seriály, ale Disneyovky stále ještě teda můžete vidět prozatím na HBO GO a tahle ta smlouva musí vypršet. Ano, a co jsem slyšel, tak by měla vypršet le, vlastně v příštím roce, v roce 2021 na jaře. A mimochodem, jo, jo. co jsem se teďka koukal na Netflix, do našeho skle, skvělého interního systému, tak z Netflixu pomalu ale jistě odchází i spousta Warnerovských titulů. A to by mohlo znamenat, že opravdu jako HBO Max se teda jako blíží a moc bych se nedělal tomu, kdyby ty licence, které teďka v prosinci vypršejí, kdyby už nebyly prodloužený právě kvůli tomu, že potom budou v nabídce HBO ten příští rok. Jo, jo, samozřejmě jako ty licenční problémy, které mimochodem i zastavují expanzi HBO Max do západní Evropy, ty si na, na všechny věci, o kterých jsme tady mluvili v té první polovině, hodně dlouho počkají, protože vlastně HBO není jako takový samostatně přítomý v západní Evropě. My to máme úplně stejně z Disney+. Plus. No. A samozřejmě postupně teda z Netflixu začnou odpadávat tyhle ty věci. No. Teď tam končí teorie velkého třesku, jako jedna vlastně z korunních Warnerovských věcí. Takže připravte se na to, že bude se mnohem víc kolíkovat. Každá služba bude mít jenom to, co jí opravdu patří. Takže příští rok ty streamingové války konečně se rozpoutají u nás. Doufám, že na tom vyděláme teda. Já ti Tomáši hrozně moc děkuju, že jsi se dostavil a že jsme to probrali horem spodem, ale myslím si, že tak vílo macka podcastovýho jsme tady neměli minimálně tak půl rok, takže se doufám, že to lidi uposlouchají. Je to pořád lepší než čtyřhodinová prezentace Disneyho a líp než číst tisíc nenávistných článků o HBO Max. Takže jsme to skoncentrovali do hodinky a něco, tak si to užijte a dejte nám vědět, jak se vám to líbilo. es ist fine Ahoi?